Ahoj, vítám vás u dalšího testu, ale nejdříve vám chci poděkovat za odebírání. A pokud jste to ještě neudělali, tak můžete právě teď, protože krásných aut tady bylo a bude ještě mnohem víc. Například dnes tady mám jedno z nejkrásnějších a nejpraktičtějších evropských aut současnosti, Peugeot 308 SV. S 308 už mám nějakou tu zkušenost. Nejdříve jsem zkoušel sportovně tvářící se hatchback GT, potom elegantní SV a do třetice zkouším SV ve výbavě GT a tak můžu porovnávat. Design nových Peugeotů charakterizuje příď s výraznou maskou. 308 už je s novým logem a denním svícením až do předního nárazníku. GT má standardně světlomety Matrix LED a 18-palcová kola. Peugeot 308 je nejen krásné, ale taky pohodlné auto. A právě ve verzi kombi je díky o 55 mm delšímu rozvoru ještě o chlup komfortnější. Až po zadní dveře je kombík shodný s hatchbackem. SV je ale o 269 mm delší, měří tedy 4636 mm. Záď je delší a přibylo místo na zadních sedadlech. Ale největší deviza tohoto auta se skrývá tady. 308 SV má praktický zavazadelník s pravidelnými tvary. Jeho objem je úžasných 608 litrů. Stiskem tlačítka vykouzlíte dodávku s prostorem 1634 litrů a dalších 34 litrů mají úložné schránky v kabině. Pod kapotou můžete mít benzínový nebo naftový motor, případně plug-in hybrid. Já tady mám pro mě tu nejsympatičtější kombinaci. 3válcovou 1200 s přeplňováním turbodmychadlem a 8stupňovou automatickou převodovkou. Jeho výkon je 96 kW, tedy 130 koní. Poháněna jsou výhradně přední kola. Kabina nabízí hodně vnitřního prostoru. Auto je pětimístné, ale většího komfortu si užijete spíše ve 4. Před řidičem je pro Peugeot typická kaplička přístrojů iCockpit až na vrchu palubní desky a malý volant. Ten často kritizují ti, co si ho možná nikdy ani nevyzkoušeli. Mně tedy vyhovuje a naopak mi teď nesedí velké volanty. Uprostřed palubní desky je 10palcový displej infotainmentu a pod ním konfigurovatelné virtuální přepínače. Sami si můžete nastavit, co s nimi budete chtít ovládat. Klimatizaci, rádio, telefon nebo třeba ovládání systému start-stop. Musím pochválit 360stupňové parkovací kamery se skvělým rozlišením. Sportovní sedačky mají výrazné boční vedení a pohodlně se na nich sedí i při dlouhém cestování. Tak se projedeme na Vysočinu. S 308 jezdím rád, strašně moc rád. To když se mě kamarádi ptají, s jakým klasickým osobákem jezdím nejraději, moje odpověď je, že právě s tímhle. A taky si ho už 2 koupili. A prý nelitují. Hodně se mi líbí naladění podvozku, ten je tichý a příjemně žehlí nerovnosti. A dokonce bych řekl, že je na klikatých silnicích až zábavný. Motor s převodovkou znám už z jiných aut koncernu Stellantis. Ty dva si skvěle rozumí. Jak rád jezdím na pohodu, tak všechno v tomhle autě mě svádí ke sportovnější jízdě. Krásná přístrojovka, sportovní sedačky, volant. Skvělá kombinace. Spotřeba paliva je dle výrobce v kombinovaném režimu 5,8 litrů na 100 km, což není daleko od reality, protože se pohybuju mezi 6 až 7 litry na 100 km. Díky objemu palivové nádrže 52 litrů tak dojedu dostatečně daleko, podle počítadla 800 až 900 km.
Nejlevnější Peugeot 308 SV s benzínovou 1200 a 6stupňovou manuální převodovkou pořídíte o částky 650 000 korun. Naftová 1500 s 8stupňovým automatem startuje na částce 760 000 korun a hybrid na rovném milionu. Kompletní ceník najdete na Peugeot.cz. Peugeot 308 je krásné a povedené rodinné auto s bohatou výbavou a praktickým zavazadlovým prostorem. A jezdí stejně, jak vypadá. Prostě skvěle. Tak ahoj a budu se těšit příště.